Pokud vás někdy někoho napadlo, jak asi tak může vypadat ovce po tom, co jí stát sežere, stráví, no a následně vysere do volného trhu, tak může vypadat přibližně asi takhle. Většina oktávek, který stát použije, vypadají přibližně takto, a nebo jako támhlety. Tento kousek je v podstatě jedna ze světlých výjimek, které může běžný uživatel ještě jednou použít. Tento konkrétní kousek je z roku 2009. Má na to přibližně 340 000 kilometrů a pod kapotou najdeme 1.8 benzín. Jako novej ten motor za něco stál, ale rozhodně nezestárnul úplně nejlíp. V tuhle chvíli je pomalej a hodně užvanej. Interiér je paradoxně v dobrém stavu, byť teda palubka vypadá jak v průměrném dvouletém americkém autě. Tak sedačky naopak po používání policajtů, který mají na sobě běžně pouta, obušky a podobné kraviny, tak jsou ve velmi dobrém stavu a pokud přežili jejich zacházení, tak přežijou i to vaše. Pokud jste si mysleli, že motor je to zdaleka nejhlučnější, co v tomhle autě najdete, tak si poslechněte tohle. Vzhled helikoptéry. Jedním specifikem právě u policejních oktávek jsou tyto kožené sedačky. A to i když jsou vepředu sedačky v textilu, tady vzadu jsou sedačky v kůži. A důvod je velmi jednoduchý. Za předpokladu, že seberete někoho, kdo je totálně na hadry, tak se vám tam pravděpodobně posere, pobleje a možná i pochčije. A z kůže se to daleko lépe čistí. Ale třeba pro začínajícího řidiče je tohle docela jako super. No tak jasně, naprosto ideální. Stejně je velká pravděpodobnost, že to někde rozstřelí, tak proč to aspoň nerozstřelit v pomalé rychlosti? Na poměry dnešních aut je to opravdu pomalý, byť teda našly by se za mnou kousky, které jsou ještě pomalejší. A výbava taky není nic moc. Pravděpodobně ve vězení bychom našli větší výbavu než v tomto autě. A když říkám pomalý, tak tím myslím jako opravdu pomalý, že bych to předjel pravděpodobně i v HTPčkový Fabii. Tak trošku jsme nezjistili, čím to je, že je tohle auto tak pomalý. Ale ono je to asi jedno. U auta s touhle historií je důležitější, jestli vůbec udělá technickou, nebo jestli jezdí a brzdí. Což u tohohle auta se dá říct, že ještě jo. Je v celku jedno, v jakém stavu tyhle oktávky po policajtech jsou, protože mizejí až překvapivě rychle. Auta prostě nejsou a lidi skupují, co se dá. Trh prostě lační po autech a těch je nedostatek. Dále mají lidi hluboko do kapsy, takže od auta se očekává jenom to, že bude jezdit, brzdit, troubit a svítit. A to je asi tak všechno. Určitě se najdou i lidi, kteří si oktávky kupují pouze na díly. Tedy, že si třeba ze 2 příšerných oktávek postaví jednu použitelnou. Tenhle ten konkrétní kousek nám poskytli v Crazy Cars. V době, kdy vydáme toto video, je možné si ho zakoupit. Dole pod videem najdete inzerát a pokud ne, nebo nefunguje, tak už je auto prodané. Děkuji za zhlédnutí a pokud ještě nemáte odběr, tak ho tam dejte. Čau! OK, oktávka nestartuje. Mrtvá baterie, no. Brzne. Tak, druhý pokus.
Nebo teda už asi třetí nebo čtvrtý, ale budeme tomu říkat druhý. Přede jako v kotě. No tohle kotě jako nepřede tak hezky, ale alespoň mu neklepou ventily, no.